Nejstarší říše světa Část 24. V dějinách celého světa najdeme několik osvícených panovníků nebo vládců, kteří myslí na blaho státu a lidí, kteří ten stát vlastně tvoří. Za takových vládců se lidem žije dobře, neválčí se, tudíž lidé neumírají kvůli pánům. Není však moc. Většina vládců, a je naprosto lhostejné, zdali se jedná o starověké panovníky nebo o soudové premiéry či prezidenty, má vlastní lid pouze jako zdroj příjmů na něco, co většina lidí ani nechce. V současné době by člověk o něch vládců, kteří by si zasloužili přízvisko osvícený a prolidový, tak těch je tak málo, že bychom je mohli spočítat na prstech jedné ruky. A pak je zde třetí druh vládců, diktátoři nebo absolutističtí monarchové, kteří drtí svůj lid bez nože. Jejich vládu provázejí tisíce, někdy až dokonce miliony povražděných nevinných lidí. Takovéto lidské zrůdy se nacházely v každé době starověk nevidímaje. A tak se nyní pojďme spolu vrátit k jedné takové lidské zrůdě, k římskému diktátorovi Sulovi, abych dokončil povídání o něm. O diktátu, diktatuře a krutovládě Lucia Cornelia Suli se obecně mezi současnými, ale i antickými historiky soudí, že jeho hrůzovláda přispěla a hlavně urychlila pád Staré Římské republiky. Jméno tohoto sice velice statečného, ale lstivého a krutého politika dodnes symbolizuje krutost, nelidskost a potoky krve, stejně jako nesmírný teror. O mnoho staletí později se jiný politik, jmenoval se Niccolo Machiavelli, inspiroval právě politickou kariérou a charakterem při tvorbě svého nejznámějšího díla vladař. Jakmile si Sula terorem a vražděním upevnil svou moc, přistoupil k zavádění nových zákonů, kterými podebřel hlavní roli senátu, samozřejmě obsazeného pouze svými nohsledy. Když jsem řekl, že zvýšil počet senátorů ze 300 na 600, aby uspokojil nejvýznamnější patricijské rody státními penězi vydřenými z řadových občanů Říma. Toto rozšíření senátu bylo nevýdanou proměnou tohoto orgánu, který předtím zůstával postaletý neměný a stabilní. Udělal však i několik záslužných opatření. Tak například stanovil povinnost všem kandidátům na konzula nejdříve zastávat nižší magistratury před jejich vlastní kandidaturou na senál na konzula. Magistrátus byl ve starověkém Římě nižší městský volený úředník. Toto opatření Sula zavedl proto, aby kandidáti na konzula nejdříve vůbec poznali, co obnáší práce pro obec, a hlavně, aby si bohatí patriciové prošli ohněm veřejné volby. Na druhou stranu nejdříve omezil a potom i zrušil důležitost tribuna lidu, aby co nejvíce potlačil přání obecného lidu, aby zvýšil svou popularitu, zavedl na svou počest velkolepé a nadmíru štědře dotované hry, nazvané Ludy Viktoré Sulidé. Jejíž každoroční konání mělo lidu připomínat Sulovo vítězství nad Italiky a nad Mitridatem. Bylo naprosto samozřejmé, že do nejvyšších státních funkcí dosazoval mnoho svých příbuzných a věrných přátel, ale přitom, a tomu budiš přičteno k dobru, nezapomínal ani na veterány z jeho uh, řad legionářů, kteří s ním prošli roky válek a bojů. Těm přiděloval po celé Itálii skonfiskovanou půdu a usazoval je do funkcí mnoha měst po celé Itálii. Antický historik Apianos udává, že takto byli zaopatřeni vojáci celkem z 23 legií. Aby si nadále získal důvěru a podporu veřejnosti, propustil na svobodu přes deset tisíc mladých otroků proskribovaný. Všechny tito propuštěnci pak nesli jméno Cornéli, právě podle jména Suli. Lucius Cornelius Sula si tak naprosto upevnil svou neobmezenou moc. Na počátku roku 80 před naším letopočtem pak ale udivil všechny Římany. Složil funkci diktátora, rozpustil své vlastní legie a obnovil tradiční vádu konzulům. Pak spolu s přítelem Metelem Piem požádali o zvolení a byl zvolen konzulem. Oba dva. O tom, proč se náhle po letech vraždění, hrůzovlády a násilí náhle rozhodl pro, právě pro tuto formu a proč sáhle k rezignaci toho, co poleta usiloval, a prakticky na vrcholu moci, se dodnes historikové pouze dohadují. Tvrdí se, že Sula butiž se butiž cítil unaven a přesícen obrovskou mocí, kterou dosáhl, nebo tím, že dosáhl všech cílů, které si přece vzal a ztratil již zájem o další činnost. Někteří současní historikové soudí, že se u Suli také již projevil, projevil věk. I to je možné. Faktem je, že Sula dosáhl všeho, co chtěl a o co usiloval. Jedné věci se mu ale dosáhnout nepodařilo. Nebyl schopen reorganizovat republiku takovým způsobem, aby armáda zachovávala věrnost Senátu a nikoli v svým velitelům. Ti velitelé se většinou pak stávali místodržícími římských provincií a s věrnými legiemi byli nebezpečím pro celistvost státu. Souhlasit toto nebezpečí osamostnění, osamostatnění provincií pomocí věrných legií svému veliteli velice dobře uvědomoval a proto výrazně zákony omezil moc místodržitelů v provinciích. Přesto ani tato úprava a omezení nedokázala zabránit stižádostivým jednotlivcům, jako byli třeba Pompeius nebo Cézar, k obrácení legií proti republice v zájmu naplnění vlastních ambicí. Historikové obecně soudí, že Sulu v příklad inspiroval Cezara k překročení Rubikonu a k uchopení moci. V jednom ze svých komentářů napsal rétor, senátor a politik Cicero, že jim Pompejus jednou prohlásil ve své snaze získat moc toto. Jestliže mohl Sula, proč bych nemohl já? A právě diktátor Sula předtím velmi schopný a stateční vojevůdce, se i přes svůj pozdější odchod z veřejného života stal vzorem jedinců, kteří také usilovali o diktaturu, takže na místo upevnění republiky, o které Sulovi vyšlo, osudově napomohl k její zkáze. Po uplynutí funkčního období konzula pak Sula propustil všechny své liktory a dokonce se odvažoval procházet nestřežen po fóru čímž fakticky dával každému občanu možnost jej napadnout. Nicméně se tak nikdy nestalo. V roce 79 před naším letopočtem opustil v doprovodu své páté manželky Řím a usadil se na svých statcích v Puteoli. Zde začal sepisovat své paměti, ale také si často zval společnosti herců, tanečníků a žen lehkých mravů, a oddával se velmi uvolněnému stylu života, podobnému, jakým žil v mládí. Sula však učinil ještě jednu zásadní věc. Ještě před svým odchodem z Říma potvrdil naprosto konsternované senátní delegaci dlouho trvající pověsti o svém sexuálním životě oznámením, že herec Metrobius byl jeho celoživotním milencem. Paměti, které Sula dokončil krátce před svou smrtí, poskytla cený zdroj informací pozdějším spisovatelům, Plutarchovi a částečně i Apiánovi. Sula pak v úzkém kruhu svých blízkých v roce 78 před naším letopočtem po krátké nemoci zemřel. Příznaky jeho choroby popisovaného současníky nasnačují, že by příčinou smrti mohlo být selhání jater, Způsobené jeho dlouhodobým nadměrným pitím. Z podnětu tehdejších dvou konzulů, byli to Pompeius a Katulus, Senát Sulovi vystrojil na Martově poli velkolepý státní pohřeb. A tak skončil příběh i život jednoho z nejkrutějších diktátorů římských. Ale později jich bylo mnohem více, jak ještě uslyšíte. A ve svém mapování osudu starověkého Říma jsem dospěl ke konci republiky a postupném nastolování římského císařství neboli římské cí říše Imperium Románum. Tato říše byla jedna z největších říší v dějinách Evropy. Název Imperium Románum byl zaveden ale až po smrti Cézara prvním císařem Octavianem Augustem, který přijal také titul imperátora. Hlavním městem této obrovské říše byl samozřejmě Řím. Římská říše existovala od roku 27 před naším letopočtem do roku 395 našeho letopočtu. Toho roku se impérium Románum rozdělilo na západořímskou říši, ta zanikla roku 476 a východořímskou říši, nazývanou později Byzantskou říší, která zanikla až roku 1453. Zásadním způsobem ke vzniku římské říše přispěl Gaius Julius Caesar, který se fakticky v tomto procesu stal klíčovou osobností. Pokud chci hovořit o vzniku tohoto impéria, tedy impéria románum, musím se podrobněji o tomto člověku, který patří k nejvýznamnějším historickým osobnostem celých lidských dějin, a to celých lidských dějin vůbec celkově, tak se musím zmínit podrobněji. Cezar se narodil buď 12. nebo 13. července roku 100 před naším letopočtem. Přesný den narození znám není. Zemřel pak vraždou 15. března 44 před naším letopočtem ve věku 55 let. Od jeho jména pochází titul císař, ale je zajímavé, že on sám nikdy císařem římské říše nebyl. Historicky prvním císařem se stal až jeho prasinovec a adoptivní syn Augustus, o kterém jako o prvním císaři bude také řeč. Ještě za doby vlády diktátora a tyrana Sully se Cézar, který musel před ním uprchnout, aby nepřišel o život, spojil s dalšími a snažil se o změnu vlády. Jako stoupenec politické frakce populárů vytvořil později s Markem Liciniem Krasem a Pompejem Magnem první tzv. triumvirát. Tento název ve starověkém Římě znamenal vládu tříčlené komise a v podstatě to bylo vládnoucí společenství mocných politických sil a nebo vojenských vůdců. Tento první římský triumvirát pak působil v letech 60 až 53 před naším letopočtem. Z historie víme, že Cezar byl nejen velice schopným politikem, ale i vojevůdcem, Další z členů triumvirátu, Pompeius, sice byl také schopným vojevůdcem, ale již mnohem horším politikem, zatímco Marcus Vicinus Crassus byl zaprvé největším boháčem v konci Římské republiky a politikem schopným všeho. Ač fakticky všichni tři navzájem spolu soupeřili o moc po celých sedm let, tak se společně podíleli na chodu tehdy ještě Římské republiky, která se však již měnila na jinou formu vlády. Cezar si vydobil v Římě slávu svými vojenskými výboji. Nebudu ličit jeho mládí. Raději se budu věnovat tomuto muži jako vojevůdci a politikovi, který významně ovlivnil dějiny světa. Po nuceném útěku z Říma se Cezar připojil k vojsku v Ázii. Při obléhání města Mytilény byl vyslán do bytie aby požádal tamního krále Nikoméda o podporu římské flotily. Na jeho dvoře pak strávil mnoho času a tím zavdal příčinu ke vzniku pověstem o jeho homosexuálním vztahu s tímto králem, které pak Cezara pronásledovali až do konce jeho života. Když se Cezar roku 78 před naším letopočtem dozvěděl o smrti Suli, vrátil se do Říma. V té době se pokusil římský konzul ze starého patricijského rodu Marcus Emilius Lepidus o státní převrat. Oslovil i Cezara, ale tedy nevěřil v konzulovy schopnosti a k pokusu o státní převrat se nepřipojil. Naproti tomu se věnoval dráze veřejného obhájce, přičemž projevil své výjimečné řečnické schopnosti, což tehdy Největší a nejslavnější rétor Markus Tullius Cicero prohlásil: Najde se někdo, kdo ovládá lépe než Cezar schopnost mluvit? To byla neslýchaná podsta. O Ciceronovi bylo známé, že příliš pochvalami neplítval. Poté Cezar odcestoval na Rodos, kde usilovně studoval. Při plavbě Egejským mořem byl unesen kyklickými piráty kteří za něho požadovali výkupné 20 talentů zlata. Na češím César řekl, aby za něj požadovali 50 talentů, ale že si je pak najde. Na Češ po zaplacení a propuštění schromáždil César lodstvo a piráty tak dlouho pronásledoval, až je nakonec zničil a mnoho z nich zajal. Zprávce provincie v Pergámu, kam se s nima dostal, je odmítl popravit, jak Cezar žádal. Ale dal přednost jejich prodeji do otroctví, aby za ně získal peníze pro sebe. Na se Cezar s celým rodstvem raději vrátil, opět ty piráty zajal a nechal je všechny ukřižovat. Ostatně to jim během svého zajetí sliboval. Tehdy se mu piráti vysmáli, když ho měli ve své moci. Nyní je všechny, kdož pro následování a bitvy přežili, smích na křížích zákonitě přešel. A tehdy si římané uvědomili, že s tímto mužem není radno žertovat nebo jej nebrat vážně. Aby si jej předešli, po jeho návraty ho zvolili vojenským tribunem. Stalo se tak v době, kdy Řím sužovalo Spartakovo povstání. Jistě se si všimli, nikdy jsem o Cézarovi v souvislosti s tímto povstáním nehovořil. Je to proto, že nikdo z těch, kdož o tom povstání psali, se o něm vůbec nezmiňovali. A tak není známo, zdali se do boje proti Spartakovi vůbec zapojil, ale soudí se, že nikoli. Jinak to byl velmi statečný člověk. V době Sulovi vlády mu vynuceně po nátlaku občanů Sula musel udělit milost a Cézar po svém návratu byl zvolen nezíve Edilem, tedy nižším státním úředníkem, a později kvestorem, což byl již vysoký římský úředník, s právem vyšetřování a stíhání hrdelních zločinů. A právě v této době se nebál Cézar Suli a nechal obnovit všechny pomníky úhlavního nepřítele Suli, Mária, na počet z jeho vítězství. Proto to již ale v době, kdy sice v Římě vládli ještě Sulovi úředníci, ale on sám byl již v ústraní. A Cezar pak postupoval v žebříčku, žebříčku úřadu stále výše. Přitom mu však jeho odpůrci neustále házeli klacky pod nohy. Bylo to složité období, ale pro účely tohoto cyklu nepodstatné. Byla to politika. Nakonec byl Cezar postaven do čela legií, aby v Hispánii potřel spouru tamního kmene Lusitánů a Galajíků. Zvítězil a byl poprvé svými vojáky po konečném vítězství pozdraven jako imperátor. Ono mu to, to se mu zamlouvalo. Panovala chaotická doba. Z historického politického pohledu sice velmi zajímavá, ale z našeho pohledu taky nebyla podstatná. A tak se podívám až na vznik prvního římského triumvirátu, o kterém jsem již hovořil. Cezar byl v té době dlužníkem krasa. To za o něch 50 tisíc talentů. Těm, těm pirátům. Ale tomu nebránilo v tom, aby vyjednával o postupu vlády i s úhledním nepřítelem tohoto největšího římského boháče a tím byl Pompeius magna. Nakonec se přeci jen všichni ty tři dohodli, ale to zase vadilo příznivcům diktatury podle Sully, který bylo v Římě stále víc než dost. A tak Pompeius v celé svých legií vtrhnul do Říma a udělal pořádek. Nakonec byl César zvolen konzulem spolu s Bibulem, který byl ale natolik zastrašen, že raději vůbec nevycházel ze svého domu. Vojenští historikové hodnotí Gája Jura Cezara jako jednoho z nejlepších a nejschopnějších strategů a taktiků v dějinách vojenství a řadí ho po bok jakými byli například Alexandr Makenonský, Hannibal, Čingischán a nebo i Napoleon. Nejvýznamnějšími vojenskými úspěchy se Cezar nesmazatelně vepsal svými válkami z Gali, které popsal v knize Zápisky o válce Galské. Pojďme se nyní na tyto války společně podívat. Patří k nejvýznamnějším vojenským počinům v historii a tím se Cezar zařadil po bok o něch vojevůcovských velikánů. Nejprve se ale musím podívat na příčiny těchto válek z Galy. Galové například v roce 109 před naším letopočtem během kimbrijské války napadli a vyplenili celý sever Itálie. jsem také hovořil o tom, že dokonce dobili a vyplenili samotný Řím. Proto měli římané z Galu velké obavy a lze říci, že se jich i báli. Při onom napadení severní Itálie pak zůstávali pro Řím trvalým nebezpečím, a vypudit se je podařilo až dalšímu skvělému římskému vojevůdci a politiku Gájovu, Gáju Mariovi. Již o něm byla řeč, to byl ten zásadní odpůlce Suli. Pak, to bylo v roce 63 před naším letopoštem, se dokonce galské kmeny Avernů a Sekmanu spojili, což samo o sobě bylo veliké unikum, neboť tyto dva kmeny většinou neustále válčily mezi sebou. A v čele s germánským vůdcem a Riovistem zautočili na další galský kmen Aedů. Došlo k bitvě u Mabero, Mabero-Briga. Jelikož tato bitva má bezprostřední souvislost s Cezarem, povíme si o ní jen několik slov. Jako obvykle šlo o peníze zecla, jak uvádí dějepise Strabón. Řeka Arar, dnes se jmenuje Söna, byla hraniční řekou mezi územími obou kmenů, a oba kmeny si pro sebe nárokovali právo na vybírání mítného z plavby obchodníků po řece. Sekvanové přitom kontrolovali i přístup k řece Rín. A aby ochránili své zájmy, vybudovali obrané opidum Vezontio, dnes se toto místo nazývá Besançon. A Edům se to nelíbilo, že sekvanové chtějí ovládat obchod na obou řekách a proto tam docházelo k neustálým bojům a rozmíškám. Pak pořádali Sekvanové o jejich spojenci a jejich spojenci Arvanové o pomoc mocného germánského krále kmene Svébů a Riovista o pomoc. Chtěli jednou proždy tyto spory ukončit. Ariovistus překročil s konfederace germánských kmenů Rín, a poté se toto jeho vojsko setlo s kmenem Aedujů v blízkosti sekvanského sídla Magerobriga. Galové za pomoc přislíbili Ariovistovi pozemky v Gálii. Mnohem početnější konfederační germánské vojsko bylo také lépe vyzbrojeno a vycvičeno a Aeduje porazilo. A poražení pak poslali do Říma vyslance Diviciáca, aby požádal Římský senát o pomoc. A jen pro zajímavost Diviciácus po projevu v Senátu byl horkým hostem Marka Cicera, tedy toho slavného senátora a řečníka, který jej veřejně označil za druida. Této žádosti o pomoc o něco později využil římský generál Cézar jako záminku k zahájení dobývání Gálie. V té době byl již členem triumvirátu, ale aby se tam dostal, Obrovsky se zadlužil opět u krasa, takže potřeboval peníze. A v té době zemřel pro konzul, tedy jakýsi místodržící galské provincie eh, a jmenoval se Metellus Celer. A zařídil si sám, César, aby mu ta provincie byla přidělená právě jemu. Okamžitě po převzetí hledal záminku pro expanzi, protože válka byla vždycky pro vítěze velkým výdělkem. A ta záminka rychle přišla. V té době totiž čelil kmen Helvéciů velkému tlaku Germánů z východu, a Helvéti žádali o povolení přejít při hledání nového území pro svůj kven územím ovládaným Římem. Cezar jim to nepovolil, ale nechal u Ženevského jezera postavit několik kilometrů dlouhé opevnění, právě aby helvéti nemohli odejít. Jenže helvéti jej obešli a směřovali přes zákaz na západ a Cezar se za nimi vydal. A v bitvě u Bibrakté se s helvéty střetl a porazil je. A nejen to, nechal je svými legiemi doslova zmasakrovat. Poté, co vojsko posílil o další dvě legie, tehdy jich měli již deset, vytáhl z jara roku 57 před naším letopočtem do Poríní potlačovat údajnou spouru kmene Belgů. Porazil je. A podobně to dopadlo i s dalšími galskými kmeny a zcela ovládl Gálii, nestačilo mu to. A v roce 55 a 54 se dvakrát vylodil v Anglii, aby ji i dobil. A právě zde. Udělal to, o čem se píše v historiích a v dějepisech, že po vylodění nechal spálit všechny své lodě, aby legionářům nenapadlo chtít se vrátit domů. Tam, tedy ve Británii, dobyl velkou část území, které pak Řím po léta okupoval. Jenže, když se už zdál, že je celá Galie por porobena a římské vojsko, se vrátilo do zimních základech, přičemž ponechalo silné posádky v Británii a vrátili se do zimních základen, ten zbytek vypuklo velké povstání Galů, konkrétně kmene Avernů. Vůdcem byl vynikající galský náčelník a válečný Vercingetorix. Ten žil v letech 82 až 46 před naším letopočtem. V roce 1952, před naším letopočtem, sjednotil galské kmeny k poslednímu velkému pokusu vybojovat si svobodu a nezávislost na tehdy ještě trvající, ale již pomalu končící Římské republice a proti prokonzulovi Juliu Cezarovi. Vercingetorix je dodnes považován za prvního francouzského národního hrdinu. A jeho sochy jsou umístěné v podstatě po celé Francii. Zde je nutno připomenout, že se o tuto snahu sjednotit galské kmeny pokusil a zahájil již jeho otec Celtilus, který se chtěl stát také sjednotitelem galů, ale ten se chtěl stát králem všech galů. Tvrdil, tedy ten jeho otec Vercingotera, Celt Celtilus, že pokud se z mnoha galských kmenů stane jeden stát s jedním králem, bude takový stát velmi silným a dokáže se ubránit tlaku Říma. Jenomže to se nelíbilo mnoha kmenovým vůdcům, kteří by tím přišli o svá výsadní postavení, náčelníků pod takových malých, a tak Celtila zavraždili. A následovalo přesně to, před čím je Celtilu svaroval. Cezar si se svými legiemi hravě poradil s malými armádami jednotlivých kmenů, které se ani nyní nedokázaly dohodnout a byly samozřejmě poraženy a podrobeny. K tomu ovšem již dříve přispěl velkou měrou i sám Cézar v rámci klasického římského Divide et Impera a umyslně vyvolával mezi jednotlivými kmeny Vády a Sváry a dokonce i války. Vercingoterix nejprve celý rok 53 před naším letopočtem jezdil od kmene ke kmeni a jednal se jich náčelníky o nutnosti se spojit. Byl celkem úspěšný, ale byl mladý, ambiciozní, statečný, ale i přemýšlivý a to vše strašně vadilo jeho vlastnímu strýci Gomanitovi, který se postavil proti němu. Ten byl hlavním představitelem Gomanitos a vrnské šlechty. Vercingoterix musel sáhnout k tvrdým opatřením a zaútočil na šlechtické vojsko. Byl skvělým taktikem a strategem. Jeho vojáci věřili v jeho vojevucovské schopnosti a tak snadno zvítězili. Na to, možná i ze strachu, aby nedopadli jako vlastní strýc Vercingoterixe, Vercing, souhlasili ti kmeny se spojenstvím, a bylo jich většina těch galských jmenů, a prohlasili Vercingoterixe za vládce. Jenomže Vercingoterix nebyl, řečeno řečným slovníkem, dnešní. Tvářil se vůči spojeneckým náčelníkům v Lídně, ale nevěřil jim ani tolik, co by se zanehet vešlo. A proto si jejich důvěru a poslušnost zajistil tím, že mu všichni náčelníci museli dát k jeho dvoru své syny a dcery, všechny. Pak pohrozil. Že ten z náčelníků, kdo nebude poslouchat a plnit dané úkoly, okamžitě o své děti přijde, protože je nechá popravit. A nestačilo mu to například jedno dítě z několika, třeba nejstarší syn a nástupce na náčelnické místo. Jednotliví náčelníci mu museli přivést úplně všechny své děti. Zároveň do svého vojska zavedl tvrdou disciplínu a ještě tvrdší vojenský výcvik s těmi nejmodernějšími zbraněmi, jaké tehdy byly k dispozici. Jak říkám, Vercingetorix nebyl vůbec žádný hlupák. Zároveň museli všechny ženy, starší muži, neschopní vojenské služby a děti pomáhat při stavbě velmi silných pevností, na nich založil obranu proti tehdy téměř neporazitelným římským legiím. Jakmile se legie přiblížili a pochodovali směrem k němu, Začal uplatňovat, uplatňovat za prvé taktiku spálené země, při níž nechal odvést vše potřebné a ostatní spálil včetně všech vesnic a ještě neskyzených polí. Zároveň nechal otrávit všechny studny a to vše jen proto, aby velice stížil a zpomalil pohyb legií. Další z taktických prvků byla partizánská válka. Malými střídajícími se odíly které postupující legie napadaly každou noc, aby legionářům nedopřáli klidnou a osvěžující noc a spánek. Gaius Julius Caesar a jeho vynikající generál Titus Labenius s tím sice ztratili, tím sice ztratili počáteční iniciativu, avšak vycepované, disciplinované a odolné legie se brzy s těmito opatřeními vyrovnali a nezadržitelně táhli Galii oblehli galskou pevnost Avaricum, je to dnešní Burže, kam se ukryli obyvatele okolních spálených a vyklizených vesnic, legie ji dobili a rozlobeným César dal svým legionářům volnou ruku. Rozlobený byl proto, že potřeboval zásoby a ty tam nebyly. A ti legionáři pak vyvraždili všechny obyvatele Gali, kteří zde hledali záchranu. Nepřežil nikdo. Za několik dní bylo zavražděno přes 40 tisíc lidí. Možný důvod této naprosto nesmyslné krutosti spočívá možná i v tom, že před časem byly Césarovy legie z toho hlavního města Avernu vyhnány právě se zbouřivcími se gali. Někteří se neptali, ptali, proč mezi starověkými vojevůdci z vás, posluchačů, mezi těmi oblíbenými a ústyhodnými chybí právě Cezar právě pro podobné záležitosti a povolování vraždění, mnohdy zcela zbytečné. Což nedělal ani Hannibal Barkas, dokonce ani Spartacus, a nedělal to ani vítěz nad Hannibalem, Říman a skvělý i člověk Scipio Africanus. Není divu, že po tomto masakru se galské obyvatelstvo ještě více přimklo k jediné naději na záchranu ke svému zvolenému vladaři Vercingetorix, Vercingetorixovi. A Cezar táhl krajem dál, až dospěl k hlavnímu městu Avernu G Gergoví. Zde se strhla další velká bitva. A my se na tuto velkou bitvu Cezara s Vercingetorixem podíváme podrobněji. Stejně jako o dalších bitvách, není možné se zmínit podrobněji o všech. Těch by to bylo hodně. Se většina informací čerpá z Cezarových zápisků o válce Galské tudíž se nemůžeme domnívat, že se jedná o objektivní hodnocení. Vždyť to psal nakonec sám César. Nebo respektive nepsal, on to diktoval. Pokud o této, ale i dalších bitvách během galských válek byly někdy galské zápisy, tak se nedochovaly. Není, známa ani, ten, není znám ani jediný ten záznam. U bitvy u hlavního města Avernu to bylo obdobné jako v předešle popisované bitvě, ale po pašném gardu. Z hlavního města Gergově před časem Cezarovi legie Vercingetorixe a jeho oddíly vyhnali. Byla zima roku 53 před naším letopočtem a Galové na Gergoví zautočili. Bylo to v době, kdy Cezar schromažďoval vojsko pro budoucí výpady proti Galům. Přece jen měl poměrně dost padlých protože Galové se urputně bránili. Při tažení galského vojska před opevněné město však Cezara postavilo před nelehké dilema. Buď ponechat vojsko přes zimu v klidu a v bezpečí poměrně mohutné pevnosti, ale tím ukázat Galům římskou slabost, nebo vytáhnout proti Vercingetorixovi do otevřené bitvy a riskovat tím, že Legím dojdou zimní zásoby potravin. A Julius Cezar se rozhodl jednat. Ponechal dvě legie a zásobovací konvoj opodál v, v Agerinku. A zbývající vojáky vedl k ohrožené posádce v Ge -ge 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 Gergovii. Ale nebyl by to Césár, aby cestou nedobil, neoblehl a nedobil tři menší galské pevnosti. Opět tam všechny obyvatele, kteří se tam bránili, Gali vybil, by což nesmírně rozhořčilo Vercingetorixe který se vydal s armádou naproti Římanům. Vojska se střetla v otevřené bitvě u Novi Duona a Cezar v ní zvítězil. Vercingetorix musel opět nasadit v zimním období taktiku spálené země. Svá opevněná opida vyklidil, svezl do dalších svých táborů všechny zásoby a pak je i s vyprázněnými vesnicemi vypálil. Galové dokonce zásoby, které už nestíly odvést, zapálili také. Jediný kmen Biturigů si na Římanech vynutil právo si zásoby potraviny na zimu ponechat, protože se ubránili a uchránili i své hlavní sídlo a variku. Římané tehdy velmi nutně potřebovali proviant, tudíž se po vítězné bitvě vydali k opidu Bituringů, oblehli jej a nakonec v bitvě dobili. I zde tedy císař zvítězil, ta césar zvítězil, a dosáhla na veliké zásoby úhrté v opidu. Nebylo to jednoduché. Legie je obléhali a dobývali opevněné opidum celých 27 dní. Toto vše se odehrávalo jako předzvěst jedné z největších bitev Galské války, bitvy u Gergovie. Jenomže ona, ta bitva u Avarika, byla taky velice zajímavá. A tak, než se dostanu k té bitvě u Gergovie, popíšu nejdřív tuto bitvu o Avarika i když popis vychází samozřejmě z pera Cezara. Opidum avaricum bylo dobře vybráno a chráněno. Bylo obklopeno řekou a velkým množstvím bažin. Do Opida vedla jen jedna úzká cesta po úzké šíji. Navíc přispěchal na pomoc sám Vercingetorix, který si postavil opevněný tábor asi 15 kilometrů od Opida. I tento tábor... Vercingetorix se byl chráněn bažinami. Vercingetorix v té době neměl k dispozici tak silnou armádu, aby v otevřené bitvě napadl římské legie. Jeho armáda se teprve scházela a formovala. A proto se soustředil na napadání římských zásobovacích kolon. Takže římané brzy začali mít velký nedostatek potravin. Bylo to z části útoky Avernu na kolony, ale také proto, že kolaborující galský kmen Aedujů, kteří byli spojenci Římanů, se začal zdráhat dodávat legím potraviny, protože by pak neměli sami pro sebe. Římané nejdříve museli postavit veliké oblehací věže a teprve pak začaly boje. Galové však již byli mnohem obratnější při obraně, při obléhání, nežli tomu bylo dříve. Taktika dobývání silně obevněných sídel keltských opit, podání římských legií spočívala ve dvou fázích. Zvenčí navršovali hliněné valy do takové výšky, aby z nich mohli stoupit na vysoké hradby a druhým taktickým prvkem bylo budování podzem podzemních štol pod hradbami. Samozřejmě to trvalo dlouho, ale ve starověku měl čas naprosto jinou hodnotu než dnes. Navršování valů u Overika trvalo celých 27 dní. Val, říkávalo se mu, ale i mohyla. Byla široká 330 metrů a vysoká 80 metrů a pomalu se blížila k hradbám opida. Náhle, bylo to po půlnoci jednoho dne, se jim ale mohyla propadla. Galové se této taktice totiž již naučili bránit. Pod mohylů podkopali současně se její výstavbou tunely, které měly dřevěné stropy. Když byly tunely pod navršenou mohylou, dřevo zapálili, výdřeva prohořela a zemina se do tunelu zřítila, čímž byla mohyla zničena. V římském táboře nastal zmatek a toho využili galové k útoku. Nicméně si s tímto nočním útokem legionáři porazili a gali odrazili. Následují noc, následující noc se bojovníci z Avarika pokusili tajně uniknout z obleženého opida, jenom jim známým průchodem přes bažiny, aby se připojili k Vercingetorixovi a společně pak stýlu napadli legie, jenomže všechno prozradili galské ženy. Ty totiž tak hlasitě naříkali a prosili muže, aby je nenechávali na pospas legionářům, protože moc dobře věděli, co by je čekalo. A Římané měli samozřejmě galské zvědy, zrádce, které té řeči rozuměli, no a tak se to dozvěděli. A tak byl tajný plán na tajný útek prozrazen, protože bojovníci Sopira viděli, jak se legionáři šikují i v noci boji, aby zabránili úniku vojáků z obležené pevnosti. Římané usoudili, že je čas na frontální útok. Příští den dosáhla obnovená mohyla vrcholů městských hradeb a hradby hustě obsadili legionáři. Galové čekali, že římané polezou z hradeb dolů a připravili se na to k obraně, jenomže to se nestalo. Římané se rozložili po celých hradbách a obránce jenom neustále ostřelovali z luku. Na hradbách stále přibývalo vojáků a na obránce padl strach, když viděli, jaké množství se na ně chystá a protože ty hradby byly kolem dokola, tak oni by ty legionáři zautočili ze všech stran na Galové neměli tolik lidí, aby se jim ubránili. Proto se pokusili uniknout jednou jedinou branou, které opevněné město bělo. Mělo, ale s tím právě Cezar počítal a čekal tam na ně. Nastal krutý boj na velmi úzké přístupové šíji k městu. Mnoho galů bylo v tomto pokusu o útěk pobyto, ale většina z nich byla pobyta římským městectvem až za městem, kam se galům podařilo přece jenom proniknout. Římané nebrali zajatce, pobyli každého, koho dostihli. averikum bylo dobito a nastal masakr jeho obyvatel. Římané neušetřili nikoho, včetně žen a dětí. Cezar po tomto vítězství u Averika doufal, že se galské povstání zroutí, že galové dostanou strach před strašlivými masakry, které by čekaly na každého vzbouřeného vůdce a jeho kmen. Jenomže to se nestalo. Naopak. Masakry jenom znásobily vztek a odpor proti římanům, takže se k Vercingetorixovi přidávali další kmeny, a podařilo se mu obnovit v galském vojsku vysokou bojovou morál. Tento masakr měl ale ještě další výsledek. Do té doby toho masakru s ním spolupracoval, tedy s ten galský kmen Edujů, který legiím nejenže dodával nutné potraviny, ale také vojáky, ale hlavně ukazoval jim cesty, protože krajinu dokonale znal. Jenomže Eduje když viděli v avariku strašlivý masakr, přidala se jich část na stranu zbouřených kmenů k Vercingetorixovi, který tak dostal velmi významnou pomoc, protože Aedů, byli velmi silný a početný kmen. No a teď již následovala zmiňovaná bitva u Gergovie. A tak se na ní společně podíváme. Odehrála se také v roce 52 před naším letopočtem, a oba válečníci se již v ní po několikáté střešli. Setli. Dosud vždycky slavili vítězství Gaius Julius Caesar a jeho legie. V této bitvě to ale mělo dopadnout jinak. Po vítězství u Avarika se Caesar a jeho legie vydali na pochod ke Gergovii. Vercingetorix jeho plány poznal, proto ničil všechny mosty, po kterých by mohly legie k hlavnímu galskému městu táhnout. Cezar věděl, že musí moc spěchat, než se do velikého a rozsáhlého opida dostaví maximální počet obránců a hlavně zásob. Dobít opidům Gergoví nebylo jednoduché. Tyčilo se do výšky 350 metrů nad přilehlou planinou a bylo na skále. Vedla k němu pouze jediná cesta, která navíc nebyla příliš, nebyla příliš široká, aby se na ní vtěsnal celý šik legionářů. Když římané nocovali nedaleko města Varenés, v Recingetorix nechal zbořit jediný most na řece Eláve. Dnes je to patrně řeka Morž. A Cezar opět projevil svou výjimečnost. Nechal v noci tajně oddělit ze svého vojska třetinu vojáků a zbylé dvě třetiny nechal pochodovat hned ráno v šesti oddílech jakoby na jich. Přitom se jeho vojáci snažili zbudit dojem celé armády a to se podařilo. Vercingetorik se nechal oklamat a se svou armádou Římany sledoval. A proč to musel udělat Cezar? Třetina vojáků totiž mohla v klidu opravit pobořený most, aniž by je přitom galové napadali, protože ti právě sledovali onen klamavý manévr. Zatímco dvě legie opravený most překročili, Dvě třetiny římského vojska se otočili, vrátili se, v klidu překročili po opraveném mostě řeku a společně se pak celá římská armáda vydala ke Ger Gergovi. a Vercingetorix si pak už mohl jenom nadávat, že se nechal Cezarem tak napálit. Pět dní pochodovali pak legie -ger ke Gergovii. Julius Cezar věděl, že jsou legionáři unavení pochodem podle řeky a zpět tak šli tam a zase zpátky a zvažoval okamžitý útok. Ale nakonec od něj upustil právě kvůli únavě vojáků a rozhodl se pro tradiční obléhání. Galové nechali po celou dobu pochodu legie v klidu a nenapadali je. Cezar si pro vybudování opevněného tábora pozorně prohledl celý prostor a zjistil, že poblíž Gergově mají Galové obsazený malý vrch, díky kterému jsou schopni se zásobovat potravinami a vodou. Věděl, že za dne by se galové urputně bránili a mohlo by pak na ně vtrhnout celé galské vojsko. Proto na tento klíčový bod obrany Opida zaútočil velkými silami v noci. Obrán se porazil a ten vrch obsadil. Následně nechal tento vrch spojit se svým hlavním táborem dvěma hlubokými příkopy a bariérou. A tím v podstatě oddělil Gali od zásob vody a potravin. A opět jsme svědky jedné z zrady. V tomto případě ale pochopitelné. Jedná se právě o příslušníky kme Aedů. Ovšem pravdou také je, že veškeré informace pocházejí z pera samotného Cezara a jeho zápisků o válce Galské. Ten uvádí, tedy Cezar, že se vůdci Aedů nechali oklamat vyslanci Vercingoterixe, kteří jim poskytli dezinformace o Cezarových jednotkách tak to uvedl César, a není důvod nevěřit, že tomuto výkladu změny postoje Aedů sám věřil. Uváděl, že on sám dohodl s vůdci Aedů, že deset tisíc mužů tohoto kmene ochrání jeho zásobovací linie. Ale namísto toho, že Vercingetorix přesvědčil vůdce Aedů Konviktolitava, aby se připojil při příchodu legí k němu a zautočil na Římany, čímž by oslabil Cezarovo postavení a hlavně zásobování. Tak to uvedl sám Cezar. Proto vyčlenil čtyři legie, s nimiž obklíčil a porazil jednotky kmene Aedů. A teď jsme u té zrady. Zbytek Aedů v čele s oponentem původního náčelníka kmene se opět otočil. Zradil své kolegy Gali, a Vercingetorixe a opět se přidal k Římanu. Cezar se tak vrátil k obleženému opidu Gergovi i s desetitisícovou kavalkádou galských jedců, jezdců z kmene Aedů, aby bojovali proti dalším Galům. Mezitím, než se Cezar vypořádal s odbornou částí Aedů, Čelili dvě legie ponechané u Gergově tvrdému a neustálému tlaku bojovníků Vercingetorixe, takže se Cezar vrátil právě včas, aby zabránil jejich porážce. A opět vytřenil jednu legii, která napadla nedaleké tři galské tábory, nedostatečně opevněné, porazila je a obsadila. Mezitím další legie zautočily na samotný vrch a opidum, ale galské jednotky umístěné kolem opida se nařímeny vrhly. Dorazily i jednotky z ráných aedů, bylo to o někde 10 000 jestců, kteří se vmístili do galských jednotek a vznikl zmatek mezi legiemi. Cezarovi dalo mnoho práce a času, aby nastolil pořádek. Takhle oni ty, ty, těch deset tisíc jezdců se ne, nezamíchali do galských, ale římských jednotek, a proto tam mezi těmi legiemi vznikl zmatek. Cezarovi dalo mnoho práce a času, aby nastolil pořádek a zavedl k ústupu. Jenomže. K mnoha jeho jednotkám se tento rozkaz vůbec nedostal a navíc se ve, svém, ve stále trvajícím zmatku do sebe pustili aječtí jezdci a římskí legionáři. Mydlili se navzájem, protože stále byla část aedů, která Gali nezradila a ti právě se zamíchali mezi své zradivší kolegy. Zkrátka zmatek na zmatek. A to všechno se dělo těsně pod hradmami Gergovie. Z matku okamžitě využil Vercingoterix, který okamžitě zautočil celou svou mohutnou kavalérií. Ta prorazila římské linie a ještě navýšila zmatek. Pak jezdci se sedli, připojili se k pěšákům a začal masakr římanům. Dorazila další část avernských jezdců a zaútočila přímo na jednotky Cézara, teda jeho gardu osobní dokonce. Ten viděl, že mu hrozí naprosté vybití vojska. A tak se svými jednotkami z bitvy utekl a s ním všichni legionáři, kteří začali udíkat na vlastní pěst. Cezar zde utrpěl jednu z největších porážek ve své kariéře a lze říci, že to byla porážka největší. A protože musel utéci a musel utíkat co nejrychleji z území Avernů až na území Aedů, kteří mu ty zrádní galové poskytli azyl. Po této porážce se Vercingetorix domníval, že César z Gálie odtáhne, ale mýlil se. Cezar totiž moc dobře věděl, že pokud nedobude celou Gálii, že jeho kariéra neslavně skončí a to nechtěl v žádném případě dopustit. A jak to vše pokračovalo v galské válce, ale i další osudy Gája Julia Cezara, jedné z největších osobností celé hitské historie, si ale řekneme opět až za týden ve stejnou dobu.